Aspoň snad pochopíš, co je to přirozený řád věcí v životě. Jedni přikazují, druzí poslouchají. Tak to vždycky bylo a tak to také vždycky bude. Nemám pravdu? Ano, pane Arnolde. Ano, pane Arnolde, to je marný. Tak, a jsem hotov, pane Arnolde. Výborně, Krytone. Myslím, že je to fakt dobré, nemyslíte, pane? Co to vyvádíš? Já myslím, že se bouřím. Bouříš? Ano, řekl bych, že se tak chovám. Proti čemu se bouříš? O co jde? Dinosauří kůže. Molekulovej mozku. Skopová hlavo. Rád bych vaši motorku. Máš ji mít. Víš, co si můžeš?